v Polce. Skupiny. A do této skupiny se přihlásily tyto páry. 41. Jakub a Evča. Se 43. Krištof a Andrea. S 62. Honza a Eliška. Jedničku má Michala Káťa. Devítku Pepa a Marie. Přece pojďku Vendelí a Kristýnka. Přece sedmičku Lukáša Kája. Prostorný, pevně doufáme, že to zvládnete a budete tančit všichni najednou, celá osmice, aby porota měla mnohem jednodušší rozhled.